Je to naše mysl a řeč, která nás odlišuje od zvířat. Je to naše mysl, která tolik potřebuje kultivovat a naši péči skrze naše disciplinované emoční tělo, skrze naše pochopení sama sebe, skrze naše sebe opečovávání se v duši a v čistotě duše, v pravdě, naprosto jasném zaměření se ve své mysli a tudíž i svým slovem dávat sílu tomu, co chceme být, co chceme vyjádřit, v jakém míru a klidu se chceme dál pohybovat ve svém životě, s jakou prozíravostí chceme tvořit vztahy a s jakou čistotou a to zejména ve své mysli. My víme, že to, co vkládáme, to se nám vrací a víme, jakou zodpovědnost za svoje vztahy máme my právě z čistoty svého srdce. Tenhle ten kurz, který jsem připravila na léto, je velice radostný, velice povznášející každou ženu, jestli si 70letá těhotná, jestli si myslíš, že úplně nejsi ve svém top, jako to bývalo, nebo jako by si si přála. Je to úplně jedno, protože tenhle ten kurz, ten turnus, který přináším, ti právě dává možnost pro tvoji vnitřní touhu žít ten největší, nejvyšší model krásy, která bych nazvala femme fatale, francouzsky osudová žena, která je přitažlivá, svůdná, schopná svým šarmem až nadpřirozeně okouzlit nejen muže, ale vlastně celé své okolí, vytvořit si přirozenou svou podmanivostí své vnitřní krásy, která jde až naven. Podmanit si doslova, nejedná se o manipulaci, ale o přitažlivost skrze svou andělskou duši, celé své okolí. A jak už jsem mnohokrát vyjádřila ve svých kurzech a ve svých příspěvcích, je to opravdu to, co nám přináší okolí skrze to, co my dáváme přes svůj dar tam ven, dar své čistoty, svého ženství. Je to to, co nám přichází od okolí zpět, jako reflexe právě toho, co my dáváme. To je to, co nás trvanlivě, dlouhodobě tvoří spokojené, šťastné. Pro tuto formu lásky, pro tuto znalost lásky jsem vytvořila tento, nebo vlastně budu tvořit, protože tak to vždycky dělám, přímo z přítomnosti svého, ze svého vlastního prožitku, ze svého vlastního života, tak jak žiju to, co přenáším dál. Dává pro nás možnost žít tu femme fatale, žít tu ženu, pro kterou skrze tvůj vlastní dar i ostatní chtějí ze sebe dát ten svůj dar, to nejlepší, co v nich je. A ne vždycky jsou to jenom hmotné dárky a peníze. A my si potřebujeme chtít všímat toho, co jsou všechny ty dáry. Protože přesto se multipluje a proměňuje naše schopnost používat naší mysl a řeč, naší genialitu, pro kterou jsme sem jako lidi přišli, naší genialitu, kterou skutečně tvoří naší komplexní sexualitu tam ven,
sexualitu znamená schopnost projevovat své ženství v plnosti a celistvosti. A proto je tento letní velice, velice radostný kurz připraven. Už jsem na něj nastavená a mám velkou radost s vámi pozdílet vše, co skutečně mění pro každou ženu všechny vztahy kolem ní. Těším se na vás.